Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dneska jsem si, přátelé, další téma a doufám, že se vám toto videjko bude líbit. Já myslím, že jsme to tady už řešili, neboli jsme řešili tady Marťani. Přátelé, dneska se podíváme na UFO, přátelé, historie u UFO, přátelé. Nikdy jsem to neměl rád, ale bohužel se tady to téma musí opakovat po všech youtuberských setkání, přátelé. A setkali jsme se tady v historii o UFO, přátelé. Krom několika pasáží z historických textů, které jsou interpretovány jako popis setkání s člověkem s UFOM. Oh my god, vzrostl zájem o veřejnosti o tyto jevy v období po druhé světové válce. Na vzniku ufologie však neměly podíl žádné vědecké objevy, jako například modelování vzniku života, přátelé, života. Pokusy o zachycení signálu z cizích kosmických civilizací. Tento směr se sformovalo spíše jako obraz politických problémů rozděleného světa po druhé světové válce. Oh my god. Zpočátku byly centrem hlášeních pozorování především Spojené státy americké. Postupně jsou však hlášené pozorováním UFO prakticky ze všech oblastí země. Přátelé, já si myslím, u tohoto UFO je to velice zajímavý. Myslím si, že bychom s tady mohli spekulovat o tom tolik dní, tolik věcí a nevíme, co se tady na tomto světě vlastně vůbec celkově děje, přátelé. Takže si myslím si, že s UFOM se možná tady setkáváme, ani o tom nevíme, ale možná asi zřejmě jo. Ale to je taková domněnka z druhé světové války. A kdo byl první, to jsou různí i spekulace tady. Mají tady různí i knížky o tom, kdo první jako objevil UFO, přátelé. Ale většinou se to odehrává v Americe, neboli vůbec celkově takhle daleko. Takže na tohleto otázka s UFOM si myslím, že je zahrnutá pěkně, přátelé. A myslím si, že tahle historie se k nám vždycky nějakým způsobem dostane. Přátelé, třeba najdeme jinou zemi, kde budeme moci vůbec celkově existovat, přátelé. Takže si myslím, že třeba do budoucna budeme žít třeba na jiný planetě, přátelé. Ani o tom nevíme. Takže tak to musím spekulovat o tom, že nejsme tady asi sami, přátelé. A myslím si, že to je fajn. Myslím si, že tohleto téma, to je překrásný téma UFO, přátelé, a já se s váma tady rozloučím s UFOM a budu se těšit na další video. Zatím se mějte a ahoj!